Tiki-taka je označení pro televizní talk show, založenou na komentování aktuálních událostí ze světa fotbalu dle osobních preferencí každého z hostů pod taktovkou moderátora Petra Svěceného. Jako jak to myslíš? Já si myslím, že to je o psychice. Ještě mi řekni ty nějaký svůj jako názor. Hosté se snaží vyšachovat obranu každého ze soupeřů a usilují o co nejdelší kontrolu rozhovoru pomocí vtipných narážek na adresu ostatních. Ty vole. Každý jak začínal. Tiki-taka. Znovu už v únoru.